až přijede, tak to byste chtěl opravdu zpamatovat. Piča kamaky zvále, že mi zapálí svíčku fotrovi. Pičo, nosák zasraný. Dobrý, mrdám ten spray. Pičo, Edit Course, Kokon, Mongrel. Ne. Co? To je někdo jiný zase? Tak já zapnu, vole, obyčejný arény, abych nehrál 1v5, vole, a komu se to nezměnilo, no? Teď už je. Počkej, on žije ještě? Nebo ne? To žije. Tady něco pořád slyším, ale kurva. Tak jsem někoho slyšel na milion. Pane. Kamo, proč každý má vyjebaný perk na redeploy? Já jsem ho ještě ani jednou neviděl. Já jsem mal tam, co to udělal? Dobrý. Já jsem si schoval všechny věci na druhém monitoru. On jede. Ve mně nebo ne? Kamo. Můžeme střídit v SPS, tak to. Tady vykloubit píčo ruku, nebo co? Piston, kámo! Chat, hop. OBSko, hop. Jeden, nebo tři. No, to jsem taková hláška, přijde pane. Já mám 7 killů. Tak jde vidět, že jsem opravdu jinde, no. Nebudu brát, kamo, USPčko. Tady je strašně moc dobrých věcí, kamo. Tady je strašně málo zbraní v téhle season, ale každá je dobrá, to je úplně v hovnech.
A jako mohlo to být další, no, mohl jsem se taky zabít, vole. Najdu medkit? Počkej, ten perk funguje i na chesty, nebo jenom na ty kontejnery? Streamer loot. Lol. Kolik bych se asi měl zabít, no. Můžu dát navrační speciál. Kamo, to je za skin perk, že vždycky vole z toho chladňáku tě padnou splashe. Kamo, však dosa tam je už defaultně daná šance takhle 80%. Konečně to mám! Redeploy, nice, insane. Ojojojoj, proč mám vole tady nějaký... Ne, ne! Ježiš, to zas bude kamora klofajt jak svině. Počkej, proč se to otevřelo automaticky? OK, pistol! OK. Měl modrou brovku, kurvála. Ne! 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 Kamo, ten týpek utíká, vole, osudu? No to ses posral. No to ses posral! Ne, Jakuba. Dva s fanouškám stají hrát za tušní donate. Jsem přebít, kam on zase bude mít full hátka. Wait, what? Jak jsem nezničil tu... Jak jsem nezničil zek, no píči, kámo! Nula kilu. We'll be right back.